$1000 jen tak z upgradeu, boys. Co na to řeknete? Jako berte v potaz, že jsem tam projebal všechny své peníze, ale 1000 máme, takže v pohodě. No, já jsem vám chtěl ukázat, co za auto si chci koupit, protože jo, ono asi nebude žádný tajemství toho, že chci si auto už prodat, už mám dlouho. A neříkám, že nějak špatný nebo cokoliv, jo, to auto je super a musím říct, že lepší auto do začátku jsem si nemohl koupit. I přesto, že jsem ho párkrát trošku jemně škrtnul, tak už jezdí a je super a čuper, jo. No, mám pár aut, mezi kterýma se rozhoduju. Nutno podotknout, že všechny jsou takový trošku jiná cenová kategorie. A to hlavně z toho důvodu, že já fakt ještě nejsem rozhodnutý, co za auto budu brát, víte. První auto, který jsem zvažoval, je tohle, je to hrozně hezké auto za 584 tisíc, což je docela dobrá cena na to, že to bude druhý auto. Já nechci žádný asi za milion, jo. Přemýšlel jsem, že bych si koupil nějaký dražší auto, ale radši své peníze budu dávat trošku někam jinam. A přijme tady jako rozumný auto na druhý, víš co? Že prostě nevypadá špatně, jo, má hezký kola, hezkou karosérii, prostě jo, hezkou barvu, má to hezký M-pakety, takže prostě nárazníky trošku víc sportový. Důvod, proč tady se auto jenom svažuju a nejdu do něj na 100% je to, že já jsem jako byl hrozně, mně se hrozně líbilo, jo, pojďte se interiér, prostě kůže, dřevo, prostě nejvyšší výbava, jo, chápeš, mám to i tu panorámu, že jo, tady vidíte, jo, má to panorámu, parkovací kamerku, to je taky důležitý, má to Harman X Kardon repráčky, ale proč to nechci úplně koupit je to, že i přesto, že tam dobrý specifikace 50 000 km, ale to mi přijde docela decentní, jako na druhý auto, já si najdu tak 100, takže to bude mít 150 za ty 2-3 roky, až to budu prodávat. Je to, jako má to benzín, takže bude i hlasitý a tak, ale je to v minulosti havarováno, což je důvod, proč já se tady s tím autem jako tak nějak jako ještě rozmýšlím, víš, protože ono neříkám, že, no, dobře, možná, já nevím, jestli tam to můžu říct takhle, ale prostě podle mě havarovaný auta nejsou dobrý, víš, tohle si myslím, já třeba stále upřímně. Záleží jako jak bylo havarováno, jestli třeba jenom blatník škrtnul jak já, tak v pohodě, ale havárie asi znamená trošku něco jiného, takže bych se na to musel podívat přes vinko, ale to teď nemám koupený, takže se na to asi dívat nebudu. Ale dojedu se na to možná podívat taky, jako protože ta cena je fakt zajímavá a věřím, že dokonce bych třeba, kdybych dal 100 tisíc, tak bych to dokázal dát do takového stavu, aby to fakt fungovalo a jezdilo jak šéf. No, uvidíme. Druhá možnost je úplně to stejné, auto je jenom o rok starší a má trošku horší ty nárazníky, že mi se třeba tak moc nelíbí, tady ten M-paket, že taky, nevím, taky, není to on čo. Každopádně má na je to mnohem víc, jo, má 107 tisíc kiláků, což už je docela dost. A je to jako za menší peníze, ale nebylo havarováno, což je dobrý, že jo, ale je to prostě o rok starší, což neznamená nic jiného, než to, že je to samozřejmě na nejvyšší výbavě, já vždycky beru auta v nejvyšší výbavě, mě se to líbí, prostě mě se líbí, když máš kožený sedačky, že jo, je to přece bílej interiér, ale dobře to přežiju. Má to tady dřevo, ale nemá to parkovací kamerku, chápeš? Parkovací kamerku většinou poznáš podle toho, že tady takhle vzadu vidíš nad SPZ-kou takový malinký ten a není tam, jo, což je prostě, co mě trošku jako deprimuje. Jo, to mě trošku mrzí. Já bych hrozně chtěl parkovací kamerku, no ale nebylo aspoň havarováno, to je důležité. Třetí auto, na kterým se rozhoduju, to je to zase trošku dražší už, to je za skoro 700 tisíc. Ale vypadá docela hezky, to je, nevím jaký to je ročník, jaký to je ročník, je to 2017, což už je docela slušný si myslím. A je to v M-paketu, je to M-ko, nebo v M-paketu, že jo, protože vidíte tu další ploutev, jo, nebo jak se tomu říká, shark fin myslím, tak nějak se tomu říká. No, je to takový, jako není to špatný, jako ten nárazník bych si třeba trošku poupravil, ten přední se mi úplně nelíbí, ale jako v rámci možností já tomu dám trošku tmavší skla, že jo, tady si ty rámy udělám černý, kola černý, možná auto polepím bílou folií, ale v rámci možností tam je v pohodě a dokonce to má parkovací kamerku, což je výhra, jo, já mám rád parkovací kamerky, já vím, že si z toho lidi budou dělat srandu, že parkovací kamerky jsou pro seniory a mně se to líbí, mně to prostě vyhovuje a jediný, co tak tady vidím, ten volan je trošku takovej. No, chce to M-kový volant, takže si seženu nový asi k tomu, ale to je zase na někdy jindy. Sedačky jsou v pěkném stavu, si myslím, vypadá to docela dobře, jakože. Na druhý auto nebudeš si stěžovat, že jo. Jako to, co mám teďko, tak je takový, víš co, že prostě tady se sebe hodit, víš co, má CarPlay, takže super. To bude prostě se hodit, parkovací kamerka je. Má to asi nějaký udržování senzorů, má to i zahřívání na motoru, což je paráda. Má to asi zahřívání na volantu, nebo to je možná jakože, že to bude foukat na volant, teďko nevím. Myslím si, že by to mělo být zahřívání volantu, ale to nevadí. Má to na to tak jenom 60 tisíc, což je pěkný, to je decentní, s tím se dá jakoby dál pokračovat, že jo. Spotřebu to má docela nízkou, i přestože to má 185 kW. A je to jenom 2 litr, což ještě. Já bych chtěl 3 litr, ale co se dá dělat, no. Takže to je taky zajímavý autíčko. Potom jakoby velký favorit jsem tohohle auta, protože je pod milion, jo. Tohle auto je, jako je to o 200 000 dražší než to, jakoby ty první auta, na který jsme se koukali. Ale je to pod milion. Je to rok 2019. Je to 43 000 kiláků najetých, jo. Takže dost dobrý. Zase má to nějaký výkon, 185 kW. Je to furt jenom 2 litr, ale dobře. A auto vypadá fakt nádherně a až na hnědej interiér, kterýho nejsem velký fanoušek. Tak jakoby si myslím, že je to úplně podobně auto, jako mám já teďko, no, je to ta 4, no, je to BMW 4,
Zase to má, je to v M-paketu, takže vidíte ta jisto, jo, taky ty menší poupravy, kdo se vyzná v autě, tak ví. Mně se jisté auta hrozně líbí, jo, mně se líbí BMWčka a prostě jakož jsem měl první auto BMWčka, tak bych chtěl v tom pokračovat ještě minimálně do druhého auta. Potom se už rozhodnu dál, třeba jestli koupím něco, nějakou škodovku nebo něco normálního trošku. A dokud jsem mladý a jakoby je to takový můj sen si prostě koupit takové auto, nebo je to prostě věc, co mi zlepší náladu a budu mít jiný zase požitek, tak si myslím, že to je fajn, víš co. Hele, je to fakt v hezkém stavu, očividně by mi to mohlo mít i ambient podsvícení, jak se říká. A má to osvětlení, má to osvětlení, to je super, to je hrozně příjemný vibe, když se zapneš světla v autě. Ale je pozitivní, že tady se auto, pokud se nevím, tak je z Německa a tam se nesmí přitáčet kilometry, takže to bude mít reálně 43 000 kiláků na jeto, což by mohlo být fajn. Potom zase, kdybych chtěl trošku levnější, tak jsem ještě našel tady to, ale tohle, co do Česka je prostě nepraktický, jo. Sledujte ten podvozek, jak je nízký, chápeš to? Týpek se to totálně nechal snížit a tohle v Praze prostě nevyužiješ, kámo. V Praze, kde je každá samá díra, ty vole, tak tohle to nevyužiješ, prostě to je v háji, chápeš? To je, jako je to hezký, ale nevyužiješ to. A ty brzy by taky chtěli trošku vyměnit, jo, už tam reznou malinko. Takže to je druhý a potom jakoby jsou samozřejmě ty dražší auta, jo, který jakoby zvažu, ale jako asi si je nebudu kupovat, protože neříkám, že jsou špatný, jo, ale furt jsem mladý a furt bych chtěl jakoby, asi, jakoby když už tak budu investovat do nějakého bydlení, jo, třeba. Neříkám, že nemám kde bydlet, jo, očividně jsem tam, kde jsem, ale chtěl bych se možná posunout dál, víš co, třeba do baráku, nebo do jiného bytu, nebo do zahraničí, do Ameriky. Takže to je taková věc, proč jakoby, víš co, nechci dát úplně všechno do auta, že auto je super, ale furt je to jenom na přepravu, jo. A třeba tady to, tohle auto, v tomhle bych možná už i bydlel, dobře, přiznávám. Ty vole, no, jako ty brzdy červený, ty krás to má. A to jsou 19 kola podle mě, to jsou nádherný kola. Dva výfuky, kamerka parkovací, No, ještě tady ten blat, no, nevím, co to je, ale to tam nemusel dělat. Karbonový to udělal, no jasně, si s tím prostě týpek pohrál, no, chápu. Červený interiér je dobrý, ok, to přiznám, to je fajn. Ty vole, to je hodně fajn. To je nádhera, do prdě. Já na to nemůžu koukat na tady z auta, potom mám hroznou chuť si taky auto fakt koupit, víš, ale za prvý ne a za druhý taky ne. A je to v benzínu a to 260 kW. Kámo, ok, možná to zvážím ještě, možná to zvážím. Je to rok 2016, tak to ne. 2016, kámo, to je starý už, to už je starý, no 6 let, to není tak strašný, že? Má to podsvícení, má to osvětlení vnější? Nemá to vnější ambient osvětlení, tak to nechci, kámo, to je nuda. Ale 260 kW to by jako jelo hodně dobře. To jako, o tom, to jako by jelo fakt dobře, o tom žádná. Ono tady máme ještě takové auto, ale to už jakoby, to je jenom tak for fun, víš co, že prostě. Já jako nevím, já nejsem ani rozhodnutý, jestli ještě chci, víš co, ještě furt mám měsíc, takže za měsíc tam asi ukážu, co budu mít za auto. Jestli vůbec nějaký budu mít, třeba si ještě nechám tady jisto, víš co. Když jsem ho opravil, tak ještě pár kiláků najdu, třeba 5 000 aspoň, aby se neřeklo. Ale jako je to pěkný auto, třeba tohle taky je hrozně hezký, ty vole, já to nechápu. Proč je to tak hezký a moje tak hnusný? Špatně nafocený? Nebo? Nebo v něm jezdím já jako prase? Ty vole, 2018. Hej, ale tohle to taky není vůbec špatný. No, uvidím ohledně auta, ještě popřemýšlím, že logicky. Nechci prostě do toho skočit hnedka do prvního, který uvidím, že jo, musím se pořádně zamyslet a tak. Jo, určitě nechci zadní náhon, protože teď jsem pocítil, co je zadní náhon. No, takže to je ohledně aut, no. Ohledně autíček, chlapci. Nevím, uvidím ještě, co koupím, že jo. Jako jsou pěkný, ale hele, pomalu, v klidu, nikam nespěchám, však to auto nikam neuteče, když ho nekoupím teďko, tak tam budou nějaký novější, že jo. A nebo třeba zlevní je a tak, víš co.